Peter. What's up everybody? Já jsem se to vždycky chtěl vyzkoušet. Hele lidi, první recenze na mém kanálu. Úplně první recenze a jsem za ní strašně rád. Protože dneska jsem si objednal gimbal na tady tu Z7, na kterou teďko natáčím tady to video. Mám teda jako sice šílený širokáč, takže to bude takový jako taková rybina trošku. Je to tak? Je to rybina, co kamarádi? Jsem úplně rybí, měl bych být rybí. No, to nevadí, hele. Je to recenze na jednu fakt super firmu, od který jsem koupil, nebo spíš teď, jako dneska jsem objednal gimbal na tady tu Z7, s kterou budu natáčet video a doufám, že ty videa budou čím dál tím lepší a budou superový, ale zavolal jsem jednomu člověku, nebo spíš jedné firmě, která se jmenuje Mobilní režisér, tady to budete mít napsaný, ale skvělá firma v západní Čechách, od který jsem to objednal a nevydržel jsem a jsem nový gimbal od Zuitechu, na který jsem strašně dlouho čekal a jsem strašně zvědavý, jak funguje. V recenze vypadají skvělý, k tomu mi pomohl Mobilní režisér. S tím člověkem, kterýmu jsem volal v tom Mobilním režiséru, se mnou strávil celou jednu hodinu rozhovoru a sestavení individuální nabídky právě pro mě, jako s příslušenstvím. A ještě jsem nevydržel a zeptal jsem se na drona, jestli tam nemají od DJI Mavica Pročko dvojku a samozřejmě měli. A ten člověk mi samozřejmě dorovnal cenu s konkurencí a ještě vydal slevu, to uvidíte tady právě. Jo, dostal jsem pro lepší náladu, jenom jsme pokecali hodinu. Dneska kdo prostě s váma pokecá hodinu na krámu? To nikdo s váma nepokecá, ještě vám ke všemu nedá jakoby ty užitečné informace a nepokecá s váma. A ještě ke všemu tady ten kanál dělá úplně super videa, kde jsou v podstatě podrobné návody. Takže kluci, díky vám, strašně se těším na to, až si to od vás přeberu. Určitě udělám video, jak si proto pojedu a vybral jsem si osobní převzetí, protože my jsme všichni ze západních Čech, takže já si tu cestu tam stejně mám do toho Chebu. Takže kluci, díky moc, díky vám moc. Fakt se strašně těším na to, až budu mít ten nový gimbal a budu mít novýho drona, na který jsem strašně dlouho jsem slintal, než ho budu mít. Ale díky vám a díky tomu vašemu kanálu a že to děláte dobře, tak budu mít tady ty lidi na tom kanále ještě lepší videa.